Vážené dámy, velevážení páni, velectěné masky a všichni ostatní z řad místních i přespolních. Srdečně vás vítám na 9. ročníku věhlasného strážovského masopustního průvodu. Zatímco v Praze řádí spalničky a Moravu válcuje chřipka,
Strážováky opět v těchto dnech postihla závažná epidemie jménem masopust. Každý rok touto nemocí onemocní skoro 3/4 občanů Strážova a okolních vesnic. Počáteční projevy jsou u každého pacienta trochu jiné. Jednomu narostou rohy, druhému pestrobarevné peří, jiný zezelená, další zmodrá. Jedno má však nemoc společné. Všichni trpí velikou žízní a extrémní hyperaktivitou. Následující den po propuknutí epidemie je průběh nemoci u všech masopustních pacientů stejný. Všechny trápí nesnesitelná bolest hlavy a u mnohých je vše ještě doprovázeno žaludeční nevolností. Do týdne však bývají všichni opět zdraví jako rybičky. Podle podrobných výzkumů Světové zdravotnické organizace se u těch, kteří nemoc jednou prodělají, vždy po roce, znovu a znovu vrací. Strážovský masopust si získal své jméno v širokém okolí. Oslavné články a pozvánky v regionálním tisku jsou již samozřejmostí. Žádný z diváků nemůže nikdy tušit, co jej na strážovském masopustu čeká. Jeden rok jsou všichni bílí od mouky, druhý rok mají tváře umouněné od kominických sazí a jindy zase na čele srdíčka od trtěnky. Zkrátka, každý rok je jiný, každý rok je úžasný. Vážení účastníci strážovského masopustního průvodu, dovolte mi, abych využil tak veliké sešlosti a opět se i malinko pochlubil tím, co se nám ve Strážově podařilo. Tentokrát zavítám do oblasti chovu zvířat. Loňské stádo šumavských ovcí bylo na mezinárodní výstavě díky svým mimořádným chovným parametrům oceněno zlatou medailí a i s Bačou jsme je výhodně prodali do Tater. A teď něco aktuálního. Panda veliká je v Evropě chovaná pouze na 9 místech a Strážov je ode dneška jedním z nich. To, co se v Číně nepodařilo vyjednat prezidentu Zemanovi pro pražskou zoologickou zahradu, se povedlo nám ve Strážově. A vydaří-li se dnešní noc, bude Strážov po Madridu a Vídni teprve 3. evropským městem, kde došlo v zajetí k úspěšnému páření tohoto chráněného zvířecího druhu. Už teď mohu prozradit, že Strážov se zapíše během letošního léta do historie ještě jedním primátem. Na zdejším koupališti bude největší počet topících se návštěvníků. Každý totiž bude toužit potom, aby bylo umělé dýchání z úst do úst dává některý z našich nových plavčíků z řad členů pobřežní hlídky. Thank you.
Okay.
To chodí v krabice, když se to valí na té pláži, pane bože. Jo, jo, to je pravda. No, počkej tenhle pohled. Hraj! To neumí plavat! Ať vedě, vole! To nocí! Neumí plavat, zvedejte!